Tak já vás zdravím, tady Geekboy a posledních pár dní tak jsem si přehodil SIM kartu do iPhone 12 mini a musím říct, že jsem načnutej k tomu, že bych vyměnil iPhone 12 klasickýho právě za tuhle mini variantu a to z toho důvodu, že ten rozměr je fakt sympatický a velmi příjemně se to používá, ale na druhou stranu, tenhle malý rozměr tak přináší nějaký svoje nevýhody, o kterých si v dnešním videu popovídáme. Ještě než se pustíme do iPhone 12 mini, tak chci ještě na úvod připomenout, že je balení zase relativně skromný, je tam pouze USB-C kabel na Lightning, který žádný adapter, ten si musíte dokoupit a pak tady máme nějaký drobný povídání, takže krabička zase malinká, zase uzoučka, takže klasika. Jinak teda já, když testuju nějaký telefon, tak potřebuju alespoň dva týdny, abych si udělal nějaký pořádný obrázek, pořádný názor o tom daném telefonu, ale iPhone 12 mini, tak co si budeme povídat, je to skoro totožný telefon jako iPhone 12, který testuju relativně dlouho, takže v téhle recenzi se spíše zaměřit na ty klíčové věci, jako je baterka, jako je používání takového malého displeje a pár dalších věcí. Já když jsem si poprvé iPhone 12 mini rozbal, tak jsem byl fakt překvapený, jak to tělo je malinký, protože už hodně dlouho jsem nedržel v ruce něco podobného. Byl jsem tomu ze začátku hodně skeptický, že mi to ta malá velikost bude vadit, třeba když si čtu Twitter, když si čtu nějaký další texty, protože samozřejmě menší obrazovka, takže se vám tam nevíde tolik textu, ale musím říct, že jsem si na to relativně zvyknul. Naopak, ta velikost je mi příjemnější na používání než právě můj větší iPhone 12. Když jsem si pak zase vzal do ruky na chvilku iPhone 12, tak to byla fakt větší velikost a právě jsem tíhnu k téhle menší variantě a fakt se mi to líbí. Na druhou stranu, tahle velikost tak samozřejmě nese nějaký svoje nevýhody. Věc číslo jedna, která asi bude vadit nejvíce lidem, tak bude menší klávesnice, protože jak je menší obrazovka, klávesnice se smrskne, takže jestli se někdo, kdo odepisuje často na telefonu nějaký maily, odepisuje často na zprávy, tak to psaní na klávesnici nebude zase tak komfortní, budete si muset na to hodně zvyknout, ale stejně budete mít omezený prostor, takže to nebude úplně ono. Sledování videí na tomhle malinkatým 5,4 palcovým displeji tak samozřejmě taky není žádná extra hit paráda, ale když potřebujete nouzově se na něco podívat, tak to samozřejmě vůbec nevadí. Na druhou stranu musím říct, že se mi iPhone 12 mini velmi příjemně používal jednou rukou, protože iPhony obecně podle mě nejsou zas tak dobře přizpůsobený právě pro ovládání pouze jednou rukou, když máte právě tu větší obrazovku, časokrát se musím dopomáhat druhou rukou, abych si stáhnul nějakou notifikační lištu, nějaký ovládací centrum, ale u téhle mini varianty tak všude krásně dosáhnete palcem, nemusíte si nějak dopomáhat a celkově to ovládání je příjemnější. Zároveň, jak je to menší tělo, tak vy ho dokážete pořádně hezky stisknout, máte takový pořádný grip, pořádně ho sevřete a tím pádem potom, když ho někde nosíte ve městě, tak máte takovou větší jistotu, že vám neupadne, celkově se lépe drží, lépe používá a tohle se mi tady hodně líbí. Menší tělo rovná se menší baterka. To je samozřejmě pravidlo, které tady platí taky, protože máme tady přibližně o 20% menší baterku než u klasického iPhone 12. Kapacitu baterie tady máme nějakých 2227 mAh oproti 2815 u toho většího modelu. Ty čísla jsou hodně zvláštní. A baterka výdrž, tak tady bude asi hodně lidí skeptický. Řeknou si, malinkatý telefon, ten nic nevydrží. Já jsem si to proto chtěl pořádně vyzkoušet, takže proto jsem využil telefon klasický se SIM kartou s mobilníma datama, tak jak byste to využívali i vy. A musím říct, že ta výdrž Není špatná, samozřejmě není excelentní, tenhle telefon si nebudete kupovat kvůli skvělý výdrži, ale ta, ta výdrž je relativně podobná jako u iPhone 12, -ky. respektive asi by to tak nějak odpovídal, že je o 20% slabší než právě u toho většího modelu. Já když jsem se s iPhone 12 dostával na nějakých 7 hodin obrazovky, zapnutý obrazovky, tak u iPhone 12 mini tam se dostávám přibližně lehce pod 6 hodin a to právě těm 20% přibližně odpovídá. Já si osobně myslím, že iPhone 12 mini tak si asi úplně nebudou kupovat lidi, kteří jsou na telefonu od rána do večera, protože tam by to moc smysl nedávalo, tam byste právě ocenil ten větší display, zároveň větší baterku, ale spíš si myslím, že tuhle mini variantu tak si budou kupovat lidi, kteří vždycky během dne jen tak po telefonu šáhnou a právě potřebují ty topové specifikace, které tady máme, ať už to je ten velký procesor, ať už to jsou ty skvělé fotoaparáty pro natáčení videa nebo focení, ať už to je právě ten krásný display a tohle všechno vám právě iPhone 12 mini nabízí. Takže tohle bude spíš telefon, takový malý prcek, který ho chcete mít vždycky při sobě a zároveň od něj očekáváte takový ten topový výkon, topový specifikace od velikových lodí, to je právě iPhone 12 mini. Tady se možná hodí zmínit, že zatímco iPhone 12 klasický, tak podporuje 15W MagSafe nabíjení, iPhone 12 mini zvládá pouze 12W, ale jelikož je tady menší baterka, tak to nabíjení bude trvat stejně dlouho, takže tady nevidím žádný problém. Naopak si spíš myslím, že MagSafe nabíjení za stolik z vás nebude využívat, protože zatím to zase tak zajímavá technologie není a pravděpodobně budete využívat bohužel Lightning. Jinak teda, když se na iPhone 12 a iPhone 12 mini podíváme třeba ze tak zjistíme, že technologie displeje je totožná, je to OLED, takže tady nějak nesrádáte u mini varianty. Naopak tady máte trošku lepší rozlišení, máte tady více pixelů na palec, takže je to trochu ostřejší, ale to pouhým okem asi jen tak nepoznáte. Rámečky okolo displeje a samotný noč, tak u mini varianty máme trošičku menší. Je to pouze pár milimetrů, ale když si telefony dáte vedle sebe, trošičku to vidět je a nějaký zmenšení, tak tady určitě chválím. Jinak teda fotoaparáty máte naprosto totožný, takže tady u mini varianty nějak nestrádáte, pořád máte ten klasický snímač, který budete využívat nejčastěji a pak tady případně máte 12 megapixelový širokáč, takže to tady máme stejný. Dále tady máme stejný naprosto ty rámečky a celkový provedení, takže rámeček telefonu máme matný a zada potom telefonu máme skleněný a ty zanecháváte. I relativně hodně otisků. Drobný rozdíl je tady taky ve váze, protože iPhone 12 mini váží 133 gramů a iPhone 12 tak ten váží 162 gramů. Takže 30 gramů rozdíl se zdá jako zanedbatelný, ale když si telefony takhle vyměňují mezi sebou, tak je fakt znát, že iPhone 12 mini je lehčí a celkově pro ten grip a celkově pro tu jistotu v ruce je to příjemnější. Když jsem se vás na Instagramu pod fotkou iPhone 12 mini ptal, co by vás o něm zajímalo úplně nejvíc, tak hodně dotazů bylo na to, jaký vidím rozdíl mezi tímhle telefonem a iPhone SE druhé generace. Ono se dá říct, že to jsou úplně dva odlišní telefony, každý je pro někoho trochu jiný, protože zatímco iPhone 12 mini, tak to je taková ta typická vlajková loď pouze ve zmenšený verzi. Jediný kompromis, co tady máme, tak je právě v té menší baterce, třeba i trochu slabším nabíjením a samozřejmě menším displejem, který nebude asi pro nějaký dlouhodobý psaní na klávesnici. No a na druhé straně potom máme iPhone SE druhé generace, což je takový, dá se říct, zrecyklovaný telefon. Ten iPhone SE druhé generace tak je o trošku větší, ale zároveň má teda menší display, takže samozřejmě to má, tam máte rámečky, ať už nahoře, ale i dole u displeje, takže to nevypadá zase tak hezky. Ten display má samozřejmě, nebo je pouze LCD, takže nemá zase tak hezký barvy, zároveň má třeba horší rozlišení, takže nebudete si ten display za stolik užívat. Zároveň má třeba pouze 4G, tady máme 5G, takže to je taková více sázka do budoucnosti. iPhone SE tak má pouze jednu čočku, tady máme dvě širokáž až plus ten hlavní snímač a iPhone SE tak má třeba ještě menší baterku, takže by vám vydržel ještě o něco méně. Takže jsou to dva úplně odlišní telefony, pokud máte více peněz, samozřejmě iPhone 12 mini, tak bude jasnou volbou, ale iPhone SE 2. generace, jelikož stojí polovinu, tak zase to bude taková ta fajn budget alternativa. No tak jo, tohle bylo moje krátké zhodnocení iPhone 12 mini. Pokud by vás zajímaly trošku podrobnější věci, tak se podívejte na moji recenzi iPhone 12 klasický, protože mají stejné funkce a právě tam jsem šel trošku více do hloubky. Jinak teda já moc děkuju obchodu Smarty.cz za zapůjčení tohle telefonu, jsem moc dál, já jsem si ho mohl vyzkoušet, takže odkazy na ně najdete dole v popisku, kdybyste si ho chtěli pořídit, tak můžete právě na Smarty.cz. No a to by asi pro dnešek bylo všechno. Díky za sledování a zatím se mějte. Ciao, ciao.